Píše se rok 2012. Konec listopadu. U nás doma pomalu nastávají mrazivý zimní dny a dlouhý noci. Rozhodl jsem se, že se mě to letos netýká. Dřív nebo později to přijít muselo a mě už nebavilo být suchozemskou krysou. Dlouho jsme s Martinem spřádali plány a musel jsem překonat spoustu překážek, než se povedlo domluvit tuhle šílenost. Tak jdeme se podívat na Martinovu loď. Původně jsem měl plout na galoperu s Aloisem, ale osud tomu chtěl, aby vše bylo jinak. Přes oceán nás poveze nenápadná 7,5metrová plachetnice Alia 2 a její kapitán Martin Doleček. Tím, co já se tu rozkoukávám, Martinovi ukradli kolo. Ještě když jsme byli v Čechách, mě Martin pověřil úkolem sehnat outdoorovou kameru. Dobrý. Ať si to nebliká. Teď to na mě nahrává, už to vidíte. Ale tak se to někdo naučíte a pak mě to prostě vysvětlíte, ne? Já jdu do tmy a uvidíš, že to bude blikat. No, je to jasný. No, jasně, že nebliká. Protože jsem si naivně myslel, že do konce listopadu vyplujem, pustili jsme se hned do práce na lodi. Když mám chvíli volno, láká mě to někam do divočiny ostrova, ale počasí někdy nespolupracuje. Jakmile se však udělá hezky, vyrážím na nádraží, aniž bych tušil, kterým směrem se dneska vydám. Člověk toho stihne zažít hodně, když žije intenzivně. V horách jsem mrznul, vichr se mnou mlátil o skalní stěny, nebo jsem se potil jak pes ve vyprahlý krajině. Ale musím zase zpátky do přístavu. Stíhám i vyplutí Arku, proslulého závodu přes Atlantik. Jsme docela rádi, protože z přístavu zmizí ti arrogantní námořníci oblepení sponzorama. Martinovi ukradli druhý kolo. Dny strávený v přístavu jsou vesměs pracovní. Ale o práci se nedá moc vyprávět, ta se musí prožít. Dořešili jsme už i rozkládací stůl, takže se konečně můžeme důstojně najíst ve dvou a já už nemusím sedět na té bedínce. Martin dokáže nahnat do práce každýho, kdo jde kolem. 17. prosince, Alia jde ven z vody. Aby jsme co nejvíc ušetřili, dělali jsme si všechno sami, co nejrychleji. Z boatyardu se na nás chodili dokonce i koukat. Obrousili jsme celý spodek, opravili zrezlej kýl, dvakrát natřeli, nainstalovali větrného pilota a za 4 dny jsme byli zase pryč. Oblíbili si nás tady 2 místní dělňasové, Oliver a Tana. Pak přišly Vánoce a já jsem po první životě sám připravoval štědrovečerní hostinu. O svátcích jsme měli i pár dní volna, ale práce bylo ještě dost a času málo. Bylo potřeba loď vyzkoušet. A vedla si velice dobře. Za to já zjišťuju, že mám ještě velký rezervy. Přes 6 hodin jsme s Kemlem a Šárkou strávili v obchoďáku a na tržnicích. Šílenost šílená. Ale nakoupili jsme všechny zásoby. A naše vyplutí se nebezpečně blíží. Bylo na čase se před vyplutím trochu uvolnit a rozloučit s kámošema. Martin je hodně svérázná osobnost a někdy je těžký s ním vyjít. Takže si naposled sám v sobě ujasňuju, jestli s ním takovou dobu na jedné palubě vydržím. Ale samozřejmě, že touha po plavbě nakonec vítězí. Toký moje rybičky. Rybičky. To zlý a špatný se stejně časem zapomene a v člověku zůstane převážně to dobrý.
drink. Or what's the problem? So you will go end of the week. Maybe. Po dvou měsících přišel den D. Naši přátelé nám přišli dát k molu poslední zbohem. Celkový stres se strašně důležitýma úředníkama, který na nás tlačili s vyplutím, se podepsal právě teď. A my jsme bez oběda a velice elegantně vycouvali směr Atlantik. Začíná houpat. Co je to tady? První den plavby. 15.1.2013. Mořská nemoc náma cloumá. Jsem na to o něco líp než Martin, ale taky mi není nejlíp. V podpalubí se s váma točí celý svět. Potkali jsme první delfíny. Po setmění Martin uléhá a já, aniž bych dostal nějaký instrukce, držím první hlídku. Šestihodinová noční šichta na houpajícím se moři se zdá nekonečná a promrzlá. A v hlavě se vám honí, do čeho jsem se to pro boha zas pustil. Jakákoliv malá činnost vás unaví nebo dostane do stavu nevolnosti. Na vaření nemůžeme zatím ani pomýšlet. Dopadá na nás únava a ležíme, jak jen to jde. První dva dny proběhly jako v mlze. Fouká celkem silnej severovýchodní vítr. Ve dne v noci jsme jeli celkem rychle. Nedá se říct, že klidně, ale natolik, aby to zvládal náš elektrický autopilot. Tamhle nám to kamil, který teda nám pomáhal, nám to tam zalepil, aby jsme nemohli vytáhnout plachtu, takže nám to blbě, takže jsme museli vylízt z boru. Naštěstí moje obavy se soužitím na jedné palubě s Martinem byly zbyteční. Jakmile jsme vypluli, ocitli jsme se doslova na jedné lodi a spolupracujeme jako jeden sehraný tým. Já si nechci. Máme nějaký třetí den plavby. A je tu krásně. Vidíte nám sluníčko. Noc je teda zima, to jo. No a dneska zkusím něco uvařit taky asi. Jo. Protože jsme zatím pořádně nejezdili. Řekni. Co tady asi děláme? Nic ne. Jsem se ještě nezastavil. Teďka jako zrovna, jo? Snažím já dokupit aspoň jednoho mechanického pilota. Aby nám támete, neskořil před očima. Zatím máme jenom tohodle. Ten nám teď kormidluje. Právě nám všechno asi nabobtnalo, nebo co? My si musíme ty vůle pěkně zvětšit. Rybaření na oceáně je podle kapitána úplně jednoduchá záležitost. Pouze za sebe hodíte návnadu a pak už jen čekáte, až se něco chytí. Večeře, bude večeře. Kapitán nechytil žádnou rybu, tak jsme tam museli dát slaninu. Čekám na rybu, se neříkal, že chytnu hnedka. Ne? Ne. Ty mi naučíš hrát? Ryby musí naučit hrát. Ty jsme jen dali cibulku, no, spíš šlupky od cibule. Ty teď dostali. Polívku děláme, jo? Čepšku je, ještě jsem si namažil. Tak,
teď, vole, ne, ukáž teda. Když už nechytáme my ryby, tak oni chodí za náma. No jo, to jsou ty oceány, to jsou ty vaše oceány, tohleto. Tady máme člun. Pomalu si dostávám do obliby noční hlídky, když se tma plíží po moři a zůstává měsíc hvězdama a svítící plankton pode mnou. 19.1. sedmý den plavby. Vítr je už druhý den poměrně stálej a my začínáme víc koukat na svět kolem sebe. Každý den je vodní krajina jiná, mění tvar, rozměry, barvu i vstřícnost. Noční hlídky jsme nakonec rozdělili na dvě tříhodinový, co se nakonec osvědčilo až do konce plavby. V kokpitu už se mi podařilo najít tak pět poloh, kde můžu pohodlně sedět a být zapřenej proti vyklopení. Člověk si furt musí hlídat vítr, závisí na tom naše životy. Ačkoliv se snažím vyhejbat nostalgicko-depresivním stavu mysli, vždycky to nejde. 21.1. Melou se ve mně prázdný nálady, vzpomínky na domov, na českou krajinu i na Hrabala. Myslím na všechny, kteří myslí na mě. Chtěl bych jim všem poslat vzkaz, že jsme oba dva v pořádku. Často vzpomínám i na Vincenta, kdy ho doháněl k šílenství neutichající mistrál a přesto bez něj nemohl bejt. A říkám si, jaká je to lež, že jsou blázni ve svým šílenství šťastní. Pepo, co děláš? Začali jsme nějaký bludný... Raka. Bludnýho raka jsme přijeli. No. Pepu, napadaj bejčí nápady. To nepotřebuješ ještě. To otevři. No. To bude dnešní večeře. Už nějaký zarošený. Se začínají objevovat mraky značící teplou frontu. Čím jsme blíž k rovníku, tím je tepleji a dny se zdají být veselější. Alia klouže po vlnách jako šipka a vše jde až podezřele hladce. Někdy v těchto dnech jsme přepluli obratník raka. Dojít si na záchod je i za mírného počasí dost nebezpečný a mokrý úkon. Tady ten sklápěcí záchod. Tady se to sklopí. Tady si člověk takhle čapne, vole, takhle si sedne, nebo tady, to je jedno. A jede, že jo? A ví, je to výhodnější v tom, že se zadu jaksi na vás nemůžou ani žraloci, ani kosatky, že? A když z vás chytějí, tak přesto vás nestrhnou do vody. A zleva je můžete jakože to vyblokovat. Oh. Já jsem šel k manky. Dejte mi taky najíst. Prosím, tamhle ty polívky. Polívku. Padej zpátky do cibule. Mončičáku. Říkal jsem nenatáčet. Martin se nám včera připek trošku na sluníčku. Tohle nesmíš natáčet. Ty dolečku jeden. Začal jsem už naplno důvěřovat naší malé Alii. Vážnost jakékoliv situace soudím vždy podle kapitána. Pokud je v klidu on, jsem v klidu i já. Sedmý den plavby, my jsme teď někde, se blížíme tady Cabo Verde, jo. Cap Verde. Dneska je kolikátý, sedmý den? Jo. Už tam asi skoro budem, ne, kapitáne? To jo, to už tam budem. Máme celkem silný vítr v zádech a vlny se nebezpečně zvětšujou. Tak to, krám to tady houpe zase. Jo. 23.1. Za sebou máme 850 námořních mil. Vlny v těchto místech však dorůstají do obrovských rozměrů.
Bohužel bylo na čase změnit kurz. Vítr zesiloval v nárazech a vlny se každou chvíli zvětšovaly. Čekal nás takzvaný hal za obrat. Je to celkem náročný a hlavně nebezpečný úkon. Už jsme jich s Martinem několik dělali, ale nikdy za tak špatných podmínek jako teď. To máme krásné ráno. Já udělali obrat svým hlavám. Víš, to byla operace. Tady je Pepa Porár, tam vás budil. A jo, tady bylo líto. Ve chvíli, kdy Martin upevňoval kontraotěž, se přehnala přes palubu obrovská vlna. Stočila loď, ozvala se rána. Ocelová kladka se roztrhla a ráhno se mi nekontrolovatelnou rychlostí a silou přehnalo nad hlavou. Měli jsme velkou kliku, že to nedopadlo hůř. To jsme opravili. No a teďka jdeme. Nouzový režim. I se staženou hlavní plachtou plujeme 100 námořních mil denně, což je velice dobrý počin na tak malou loď. Vlny získávají větší rozestupy a Alia na nich o něco líp klouže. To jsme ale netušili, že je před námi nejnáročnější úsek plavby. Vlny i vítr zesilovaly. A my se měli ocitnout v opravdu drsný, avšak netypický bouři. Za plného svitu slunce. První dva dny jsme si to dokonce i užívali. Vítr pomalu začínal nabírat na síle a údolí vln se prohlubovaly. Vítr dosahoval v nárazech 8 stupňů Befortovy stupnice. O velikosti vln se ani nebavil. Naštěstí nás vychrožené aspoň správným směrem. Za den kolem 140 námořních mil. Míjíme na dlouhou dobu poslední lodě. Od kapverdských ostrovů nás žene proud i pasák. Obrátit se to už nedá. Tak mokrej. 26.1. Noc je šílená, plná silných a dechberoucích okamžiků. Co chvíli nás nějaká vlna položí až na bok. Mě to na přídi asi 3x vykropilo. Je to hrozně vysilující, protože nám počasí moc nedovoluje opouštět podpalubí. Chodit ven nepřipoutaný je dost nebezpečný. Jediná výhoda toho všeho je, že docela svištíme. Kaž to? To je můj fender. To prčí, to po nás. To rozprašuje hnusně. Podej hlášení. Jděte se na mě. Já na to s***. Já bych se oblížil nějaký kalhoty. Proč je voda vevnitř? Ona je jak bará. Boiler bouchne. Tak se tam zavři venku, jestli se chceš prchovat, jo. Mě tady nelíp. Tady kontrolu. Z bezpečného místa. Třetího dne už jsme toho ale měli dost. No. Nikdo z nás však nečekal, že nás to bude věznit v lodi ještě další dva dny. Pomalu ale jistě jsme začali přicházet o rozum. A už jsme šílení tady, už tady tři dny nechtějí povolit ty vlny. Vlny jako svině. Vlny jako domy. Vlny jako
Vlny jako domy. Vlny jako domy. Vlny jako domy. Vlny jako domy. Natoč to teďka kudy, jak to vidíte. Vede se to. Dámy a pánové, dnešní den je pěkná bouře, jako už třetí den. Tak. Teď jestli tam nebyla voda, tak teď už tam je. Zhodno situaci dnešní. Pepa umí dvě nový slova zprostý. Ahoj Pepo. Všechno to je vítá. Pepo, už se to tam lepší. Tohle už není tak veliký, to má tak 7 metrů. Přibylo nám nové zajištění kormidla, protože tady ten s**č největší všech s**čů, silně promokavý, zase odešel. Největší s**č tak. No vítr máme, no, pojďme chtěli, aby foukalo. Někdo to je docela divok. Tak se nedivte Pepo ani mě, že jsme nervózní. Že to s**e. Nádobí zase někde lítalo zleva doprava. Chytám nervy. Mám hlad. Ahoj. Už nikdy nebudu normální. Ty tady máš krásný okýnko. Po dlouhý, drsný a únavný plavbě se počasí konečně začalo zlepšovat. A my mohli opět na vzduch. Pár těžkých mraků se nad náma sice přehnalo, ale ty hned zase byly pryč. A my měli aspoň na co koukat. Tak co se to tu zase děje, Martine? Teče nám do lodí, teče. Počasí nám trochu polevilo, tak se to komplikujeme sami. Hej, kdyby odešel pilo, tak jsme ho spravili na podruhý, že jo? Takže natoč tam tu vodu. Podívejte. Dívej se, zdali ty zvuk, jaký divný. Se nám dostává tamhle mezi ty šrouby asi, nebo já ještě nevím. Jinak tady ty pumpy, jo. To je taky pěkně na ho**o. Takže zlatý kýbl. Předvedu. No. A hezka. Jsem od toho zas**nej. Záklonem, jo. Jak přijde náklon, tak to tam takhle prostě vyleju. No. A je to a ne, tady to kupo, protože to kupo s***. Asi jsme něčím potěšili Neptuna, protože nám daroval jedno ze svých dětí. A my se měli dosyta najíst čerstvýho rybího masa. Kydličku. Ale máme ji. Mám. Tak já ji třeba udělat přehoď. Ale to dělá někdy, jo? Jo. Pojď, pojď. Pojď. Tak. Tak takhle máme rybičku. První natočená ryba. První natočená ryba. Samozřejmě. Natáče toto toho. To k tomu patří. To vystřihnem. Vítr slábnul, ale vlny se stále držely dost vysoký a větrný autopilot nezvládal kormidlování. Museli jsme proto použít elektrickýho pilota, který se nám ale kvůli vodě několikrát zablokoval. A dokonce jedna šikovná vlna si našla cestu přímo do ovládacího panelu. A od té doby máme pořád problémy se světlama. Přejeli jsme úplně a Martin už větřil bez větří.
posadku. Ráno pršelo. Nic moc dneska. 29.1. 1900 námořních mil za náma a ještě 1000 před náma. Vítr však kamsi zmizel. Tak kapitáne, co nám k tomu řeknete dneska? No comment. Jsme tu vězněni. Všechny různý výpočty a propočty, kdyby jsme mohli doplout. Vše se změnilo. A čas tu plyne daleko pomalej. Chci už tam bejt. Čtvrtý den bez větří. Stojíme na místě. Vlastně je pláca. Deptalo nás to 4 dny. Slunce praží a vzduch se ani nehne. Jeden den jsme dokonce i 16 mil nacouvali. Pokud si chcete něco opravdu dobře promyslet, vyražte na moře. Bezvětří je hrozná tortura mozku. Tady na kameru, když už tam leješ. Je, on to tam leje. Potají venku. Já nevím, že to kapel se tam jenom doprostřeba tam ani... letí. Kouk, jak to je pokapaný dole, tjo. Makitou na dvojku. Bylo to akorát. Takže 150 gramů cukru. Potom majonézu neochucenou. Hlavně, co je důležitý, tak to je citronová kůra. To je poslední dneska. To je nějaký to droždí, či co? To bych tam dal teďka taky a se to dáme na vařič. Pepo, zapálíš to, prosím tě? Mhm. Vizika zapálíme vařič, Pepo, zapal to, prosím tě. Anka se to zavře a nechá se to teda těch 40 až 60 minut. Bohužel se mi dneska povedlo utopit kameru, co jsem přivez. Já tě budu plavat. Dneska mám konečně fouká. Než to tady všechno by. Tak. Ty vole. A už jsme tady. Dáme Neptunovi. Se hožerem, ty vole. Konečně jsme se mohli hnout z tohohle místa, kde jsme uvázli jako ve vodním vězení. Vítr začal foukat zase z východu, co znamená, že tu máme opět pasát. Přes den začíná být opravdu horko. Nálada se nám zase zlepšila, ale stejně pochybuju o našem zdraví. V noci jsem slyšel štěkat psa a Martin přijíždět motorovej člun. V následujících dnech se kolem nás začaly tvořit tlakový níže. Převalujou se přes nás hukotem těžký mraky a silný vítr a déšť pod nima nám dávají pořádně zabrat. Jedenáctýho druhý. Máme severní vítr a nepříjemný boční vlny. K večeru jsme spozorovali na pravoboku velký mračna a z nich valící se salvy deště. Blíží se nás bouře. Musíme... Nebo ty si děláš p***, ale tohle není dobrý. Stahujeme kosatku přes otěž. Ty vole. 2 dny do cíle, přátelé. Je to na nás, no. A je připravený 2 pudinky. Ani nevíme, jestli s tím klidu sní. Asi ne. Přeskázal! Thank you.
Když jedny mraky zmizí z dohledu, vytvoří se na obzoru zase nový. Neptun nám nedaruje nic zadarmo a stále nás zkouší. A dávka špatného počasí se nakonec vždy vyčerpá. Dlouhá plavba už se začíná na Álii podepisovat. Poziční světla nefungují, každou chvíli je zaseklý autopilot a střešní okýnko mi netěsní, takže občas dostanu v pelechu studenou sprchu. Jaký drak? To ne, to nemělo být teď. Tak co, Pepo, co tam vidíš? Samý draky, vole. Znova, vole. Země! Země na obzoru. Po 30 dnech náročné plavby, po téměř 3000 námořních mílích, jsme na horizontu konečně spozorovali ostrov Martinik. Jedna z prvních věcí, co jsme se tady dozvěděli, bylo, že prezidentský volby vyhrál Zeman. Nenechali jsme si ale zkazit náladu a ráno jsme zvedli kotvu a vyrazili do přístavu Le Marine, kde jsme se přihlásili a ozvali konečně rodinám. Měsíc jsme byli zvyklí na houpající se horizont a pevná půda pod nohama se nám najednou zdá jako celkem nejistý pocit. Ale jsme nakonec zakotvili vedle Viktorky. Zde postupně nacházíme i několik českých jachtařů. Martina zanechávám v přístavu ve svých přípravách na další cestu, takže opět po dlouhý době nahodit batoh na záda a jdu poznat ostrov. Po měsíci můžu zase používat nohy, oči vyvalený do kořán a chodím, dokud mě nezastaví únava nebo tma. Skoro už jsem zapomněl, jak vypadá zelená barva. Párkrát jsme změnili kotviště, ale nakonec jsme se zase vrátili zpátky k Viktorce. Cestuju různýma přívozama, pěšky, stopem nebo malýma taxiautobusama, kterých bývám většinou jedinej běloch a poutám pozornost. Ale nějak extra mi to nevadí. Sem tam dostanu od místních nějaký ovoce nebo vodu a všichni jsou ke mně vstřícní. Je to tu neskutečný a já to všechno beru jako odměnu za těžce prožitý chvíle na oceáně a užívám si svobodný volnosti. Počasí na Martiniku je jednoduchý. Když jdete do vnitrozemí, tudíž do kopce, počasí je drsnější. Když se chcete zase ohřát, jdete dolů, k moři. Karibik toho nabízí mnoho, ale mě nejvíc bavilo pozorovat to, co se před váma skrývá.
Někdy až hodiny jsem trávil téměř bez hnutí, než se ráčeli ukázat. 18.3. Cestou jsem objevil opět několik druhů krabů. Místní je tady loví do pastí. Podle velikosti nory se dá poznat, jak jsou velký. Celý východní pobřeží je vytvarováno silnýma atlantickýma vichrama. Nacházím svůj třídenní domov na pokraji džungle a pláže, s výhledem na nejjižnější cíp ostrova s majákem. Občas se tam za mnou někdo i zastaví, když jde kolem. V blízkém městečku potkám kapitána, který se sem vydal na kajaku. Jen někdy se vracím na loď do přístavu. Kupuju zde kameru, kterou jsem na oceáně utopil, letenku, zásoby a karibský rum a vyrážím zase dál poznávat. Dny utíkají a já jsem svobodnej. Ačkoliv cestuju sám, nepociťuji osamělost. Jelikož nemám žádný stan, stavba skromního přístřešku se stává každodenní záležitostí, než slunce zapadne. Celý dny nikoho nepotkám, jen občas černocha s mačetou na lovu krabů, zejména tady v mangrovech. Naštěstí netuší, že jim kraby pouštím na svobodu. Ale bez pochyby nejzajímavější část ostrova je tam, kde se rozprostírá džungle. Stoupání, vedro a vlhko. Několikrát denně prší, ale stojí to za to. Stavím si svůj první zelený dům z velkých listů, abych byl na noc chráněný před deštěm. Snažím se nacházet cesty, kde budu co nejdál od turistů, kteří jsou narvaný hlavně kolem pobřeží. Přes měsíc jsem strávil v džungli, na plážích, mangrovech a na cestách po ostrově. Vystačil jsem si s málem a nepotřeboval jsem víc. A já teď sobě hodnotím vše, co jsem prožil. A pomalu se snažím připravit na návrat do džungle civilizace. Naučil jsem si vážit si věcí, které jsou pro nás dneska samozřejmostí. Čím díl jste na cestě, klesají vám nároky a život se zjednoduší. Staráte se jenom o to, co je opravdu důležitý. A Martin? Martin vyráží dál na svoji osamělou plavbu kolem světa. Čeká ho dlouhá a náročná cesta a bude to chtít hodně síly a odvahy, aby se zdárně vrátil zase domů.